děláte? Budeme štípat dřevo, no. Budeme štípat dřevo a teď debatujeme, co budeme dělat s barákem. Asi by bylo nejlepší ho prodat. Ty řekli, že to je ostuda Krumlova, to si trošku přehnala. Ptala jsem, jestli se mi tady líbí. A já jsem řekla, že ne, prostě. Já na to mám jiný názor. Jo. Chtěl jsem se s tebou domluvit, jestli se postaráš celkově o celý kot baráku, jako se stará Simča. Ráno pojď zatopit a jestli by si mohla mamce udělat, udělat kafe, dát jí normálně oběd a takovýhle věci. Uvidíme, jestli se budu stíhat. V manuálu to není. V manuálu to není. Takže jakoby v popisu práce to prostě nemám. To je takový problém. Ale já nejsem Simča. To je problém tam, jak jako být. To je problém vybrat se pro oběd a pořád. Vem si to. Jo. A co kdyby jsi vzal jako dovolenou třeba jeden den? A proč já? A staral se ty celý chod, jestli bys to zvládl. Já to jako úplně v pohodě děti zvládám, Lucie, no, tak jo, pohodě. Tak dobře. To je v pohodě, to je jako problém. To je problém dojít. Problém, já si to buď prozvat nebudu. To je problém dojít k brance pro hotové jídlo a pak jen to tý mám mě dát. Na talíř. Na talíř, takový problém, tak to se na mě nezlob, ale tu bych tě hnal. Fákale. Tak. A jdu radši štípat. Běž. A nepřijdej si mě. Není to problém, jako jak tady mě machruje nějaký tvůj, nevím, co to je. Je toho dost. Máte si na toho dost. To není schopná, že to není v manuálu, no tak taková holka jde domů. Simča to stíhá. Stíhá to. Tak a jde ticho. Já už to nedávám prostě, já jsem slabá, zase nejsem tak silná, jak jsem myslel. Já nesnáším, jako když na mě někdo řve, nebo prostě uráží mě, nebo jako co si o sobě myslí, prostě já to nechápu.